Mým úkolem je vám představit závěry z našeho výzkumu, které se týká břízy ojcovské, což je taková přírodní rarita, nebo taková hříčka spíš. Takže ty nejdůležitější poznatky, které jsme zjistili v rámci projektu Tačer, tak bych vám rád dneska představil. Takže úplně na úvod na našem území hlavní druh břízy je bříza bilokora, metula pendula, kterou všichni znáte, je, drtivě převažuje. Trochu, trochu nebo výrazně méně zastoupená je bříza pířita, která je především ve vyšších polohách a na zamokřených lokalitách. Nemusíte být pouze vyšší polohy, ale i třeba se vyskytuje tady poblíž v Klánovickém lese u Prahy. To je otázka třeba jednoho procenta ze všech bříz. Kromě dalších malých taxonů, na které narazíme ještě později, tak taxon, který, který je odvozený právě od té břízy bělokoré, je bříza ojcovská, který je teda blízce příbuzný, jak se později dozvíme, už se nejedná o druh, ale o nižší taxonomické jednotky. Poprvé byla popsána nebo, nebo zaherbářována už na začátku 19. století, ale jako druh byla uznána až v první půlce 20. století. Oblast původního výskytu, který ten locus classicus, je oblast kolem Ojcova, oblast kolem, kolem polského Ojcova, blízko Krakova, Ojcovský národní park. Dlouho se myslelo, nebo nejprve se myslelo, že se jedná o zdejší endemit, pozdější výzkumy teda podobné břízy nacházely i na dalších lokalitách, zejména v Polsku a dalších zemích, takže můžeme jmenovat například lokalitu Chojník pod Krkonošemi, případně lokalitu Skělek, kde jsme také studovali tuto břízu. Pak tam máme uvedenou Tarnava dolna, to tady není sice na mapě, ale je zhruba někde kolem, kolem města bělsko bělá A v Česku, v rámci českého území, se teda jedná o jedinou lokalitu potvrzenou a to volíně v Krušních horách u města Výsluní. Je nutné teda podotknout, že ty výskyty, které se v různě v literatuře uvádějí, hlavně ve starší literatuře, tak buď to již zanikly, to se týká i toho původního místa nálezu té obce Hamerní, a tam pravděpodobně už ten výskyt není, anebo ty lokality alespoň nebyly revidovány. Takže v, rámci teda České republiky první herbářové záznamy jsou už z půlky 19. století, ale determinované určené byly až na konci nebo druhé půlce 20. století. Jedná se teda o lokalitu původně popsanou nad obcí Pavlov v Krušných horách a je to pravděpodobně se jedná o též lokalitu, kde teda jako dnes se uvažuje, že že se jedná o tu jedinou lokalitu v České republice. Tak, tady máme detail. Ta obec, obec Pavlov, původně zmiňovaná, ta už dneska neexistuje. Tam je popílkoviště pro elektrárny, ale ta dnešní lokalita je u obce Volině, jak později ještě uvidíme. Takže cílem, cílem našeho výzkumu bylo vůbec proskoumat tu lokalitu kolem, kolem Volíně a i, další, další lokality v tom, v tom, Polsku a srovnat vlastně na základě morfometriky a genetiky, tak porovnat vlastně tyto populace. Takže v roce 2018 byl proveden podrobný terénní průzkum v okolí Volině vzniknul následně soubor specializovaných map a výsledky naší studií byly publikovány. Takže něco k popisu a odlišnostem té břízy ojcovské od těch běžných našich bříz. Takže má značně nespojitý areál. Jsou to, jsou to skutečně mikropopulace v řádově maximálně desítek jedinců, které jsou roztroušené vlastně po střední a takové té středovýchodní Evropě. Jedná se o spíše menší strom, ale nemusí to být pravidlo, může to být strom kolem 20 metrů, ale často to jsou spíš menší stromy, případně až keře. Vyznačuje se hustou korunou, nepravidelnou, nepravidelnými větvením, taková bonzajovitá, bonzajovitý charakter. Větve jsou z nepřevislé, má drobně, drobné lístky, značně variabilního tvaru, Listy jsou často na brachyblastu a pokřivené větve a letorosty, to už jsem zmiňoval. Zajímavá je hojná plodivost, a to už od velmi juvenilních stádí a často jsou spící pupeny. Takže tady nějaké fotky, to je typická ukázka jednoho jedince z té volině. Takže vidíte takový menší strom, výrazně, výrazně takového bonzajovitého, zakrslého charakteru pokříveného. Může se jednat, jak jsem říkal, i o stromy relativně vyšší. A zmiňoval jsem tu plodivost, ta je skutečně už od dvouletých semenáčků. Tím se dá velice snadno odlišit, poznat vlastně už, už té fá fázi toho, toho, výsevu nebo těch, těch, těch mladé, mladé nějaké školkařské kultury, který, které, které, kteří jedinci aby mohli odpovídat znakům té ojcovské. <kly> Ovšem, jak to v přírodě bývá, ty znaky jsou často velice nespolehlivé. Často se mění i v rámci jednoho stromu. Tedy, pardon, tady máte jednu část koruny, která má teda ten charakter, jak my říkáme, ty, ty ojcovské znaky nebo ojcovskoidní znaky. A tato větev, ta není od jiného stromu, ale od, je, to, je to větev ze stejného stromu. <kým> Takže vidíte, že je zcela e, na první pohled odlišná. <kým> Takže to je takový základní problém vlastně v, v, v nějakém morfologickém určování té, té břízy. E, často nejspolehlivější odlišení je podle celkového habitu toho stromu e, na dálku. Často platí, že čím více se k tomu stromu blížíme, tak tím vlastně ty pochybnosti stoupají. A když už analyzujeme jednotlivé lístky, tak tam ty znaky jsou tak variabilní, že těžko, nebo často velice těžko, tam se rozlišit nějaké, nějaké jako pevné znaky, podle kterých by to bylo naprosto jednoznačné. To se týká mimochodem třeba i rozlišení břízy bělokoré a břízy pířité. Tam taky, pokud se pozná na dálku, tak je to jasný. Tak to většinou potvrdili i genetické analýzy. Pokud jsou nějaké pochybnosti, tak již v těch genetických analýzách. Tam, ne, ne, nebo ta, ta původní domněnka, původní zařazení druhu už, už často taky pokulhává. Takže často se vyskytuje ve s, s břízou bylokorou a v Polsku také s tmavokorými formami pravděpodobně Betura, Betura Obscura, což není pět druh, je to nějaká, nějaká nižší taxonomická jednotka. Takže tady na první pohled vidíte prostě jasně, jasně odlišenou korunu nebo jiný habitus té koruny, to břízy ojcovské, na rozdíl od vedlejší koruny břízy bylokore, to je obrázek z Polska, ten prostřední. Tak tohle je jenom ukázka toho charakteru toho stanoviště na té volini, takže je to vlastně bývalá zřejmě nějaká pastvina, takže teďka to je takové vysíchavé kamenité lado, by se řeklo, Byla taková kamenitá louka, kde teda se nachází takový březový hájek, březový porost, většinou se teda jedná o břízu bělokorou a sem tam někde místama se vyskytuje ta bříza ojcovská, dejme tomu v poměru nějakých 5%, možná Čast, častý je i výskyt mimo území té přírodní památky na různých, různých mezích vlastně kolem té obce, takže je to takový až keřovitý charakter, ty stromky mají, takže typicky spíš menší, menší stromy, ale i teda vyšší. Tady už vidíte, že už pouze zkušené oko, na té fotce to taky nebude moc dobře vidět, takže pouze zkušené oko pozná e, trošku odlišný charakter koruny té břízy na tom prostředním stromu od těch okolních bříz. Možná by vám mohlo e, napovědět, e, vlastně ta bříza bělokorá, ta má teda převislé větve, ta ojcovská většinou ne a jsou vlastně kratší a takové, takové e, zakaslé a menší lístky. To je zásadní znak Časté jsou spící pupeny, což není samozřejmě doména jenom břízy, břízy Ojcovské. to umějí i ostatní druhy bříz, hlavně teda bříza pířitá, ale u té břízy ojtovské je to jako naprostý standard, téměř vždy ty spící pupeny hojné tam jsou. Tak a zmiňoval jsem lístky nebo tvar listů. Botanik, botanikové samozřejmě vědí, že listy na plodných vetejevkách často bývají tvarově značně odlišné od, od listů běžných na neplodných částech rostliny, ale tady teda u té břízy ojcovské tam je typický výskyt takového malého drobného lístku, těžko říct jakého, jakého charakteru, jak, jak to nazvat, na rozdíl od toho běžného. Takže to je typické pro tu břízu ojcovskou. Ne, že by to nemohla být ostatní bříza nebo i jiné břízy, ale ta ojcovská to má téměř standardně. Takže něco k tomu, k tomu, našemu výzkumu. Takže my jsme se zaměřovali teda především na tu lokalitu Volině v Krušných horách a potom v rámci Polska na Kobylanskou dolinu o Ojcova, kousek od Krakova a pak na oblast Skělek. Takže tam jsme sbírali vzorky k pozdějším analýzám, jak morfometrickým a herbářovým dokladům, tak po genetické analýzy. Tady ještě jednou tu, tu, mapu, kterou jsem ukazoval předtím, takže naše lokavita Volině, ten Kobylanská dolina, u toho Krakova a Skělek severně od slovenských Tater. Tak tady je jenom detail na tu, na tu polskou oblast zaměřovali jsme se především, nebo především jsme ty břízy nacházeli v, tomto, v této oblasti té tzv. Kobiraňské doliny, spíš té spodní části. V dalších dolinách jsme také prošli a tam jsme bohužel žádné jedince nenašli. To původní místo výskytu bylo někde v těchto místech už mimo ten výřez, to už se mi tam nevešlo, ale je to teda mimo dnešní Ojcovský národní park, ten je vlastně tady na severovýchod od těch výskytu. Tam se údajně teda ty břízy nevyskytují. Jinak to výskytiště v té Kobranské dolině bylo potvrzeno nebo bylo vybráno jako by místo toho našeho zkoumání na základě starší literatury. Tak ty, ta dolina vypadá nějak takhle. Je to taková zvláštní, zajímavá oblast kolem toho Krakova. Je to vápencové podloží, vápencové dolinky vlastně na sever od, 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 města Krakov. Trošku to připomíná možná moravský kras, je velice členité území se zajímavými lesními porosty a právě v těch těch porostech se velice ojediněme skrývá ta naše bříza ojcovská. Tak tady už stručně k těm výsledkům, ke kterým jsme dospěli. Takže vidíte zde graf nebo diagram analýzy hlavních komponent. Který, který vlastně zindručně řečeno ukazuje rozdílnost nebo, nebo genetickou vzdálenost těch jednotlivých jedinců. Ty jednotlivé tečky nebo ty, ty body, to, je, to jsou jednotliví jedinci, a ta vzdálenost nám napovídá, zda se teda jedná o samostatné druhy nebo nejedná. <kým> Takže celý to, ten chumel těch bodů, ta, ta celá ta oblast je vlastně bříza. Bělokora a bříza ojcovská. Takže vidíte, že všechno je na jednom místě, takže dost pravděpodobně nebo s největší pravděpodobností nelze vylišit břízu ojcovskou. Případně i ty další menší druhy, na které jsme narazili jako samostatný druh od té břízy bělokoré. Bříza pířitá tu tady nemáme, tu jsme taky analyzovali samozřejmě. Ta jednak, jednak která na rozdíl od té skupiny vříz bylokorých, která je diploidní, tak pířita je tetraploidní a ta by se nacházela úplně někde mimo ten zhluk, bodů, poměrně, poměrně koncentrovaný zhluk podobný tomuhle by se nacházel vlastně někde úplně mimo měřítko toho grafu. <kým> Takže tam je jednoznačně odlišitelné, že se jedná o e, různé druhy. A e, Tyto, tyto, dva, dva jedinci <kým> nahoře je teda Betula Nana, bříza Trpasličí, eh, dole bříza eh, Betula Humilis eh, z krakovského arboreta odebraná. Sice to jsou jenom po jednom jedinci, ale ta vzdálenost od toho, pardon, od toho chomáče těch eh, ojcovských a eh, bylo bříz je tak výrazná, že tam se samozřejmě už dá označit, že to jsou samostatné druhy. Tak pokud ty, tu humilisku ananu z té analýzy odstraníme, aby, se, aby, jsme trošku změnili měřítko toho diagramu, tak tady už vidíte detail vlastně toho chumlu těch bříz pířitých, bylokorých a ojcovských. Takže všechno, všechno je v jednom, v, jednom, v jednom chomáči. Možná se dá vysledovat nějaký nějaká trošku, trošku rozdíl, že ty ojcovské z Polska jsou v jedné části toho, toho mračna a ty břízy z Volině ty jsou, ty jsou tady, to jsou ty kolečka, tak jsou ve druhé části toho, toho chumu, ale všechno je to překryto tou břízou klasickou Bělkorou tak ještě jsme se zabývali klíčením nebo vypěstováním nějakých jedinců, což byl což jeden z úkolů toho projektu, vypěstovat nějaké semeny jedince, takže osivo je relativně dobře klíčivé, ale pouze mizivé množství, zhruba 1%, vykazuje nějaké znaky té břízy ojcovské. Tady vidíte toho malého jedince, který, který teda by nějaké ty znaky měly, hlavně tu časnou plodnost a malé lístky, ale bohužel ty znaky nejsou, nejsou stálé a e, mění se v rámci jedné vegetační sezóny a i mezi těma sezónama. Takže potom ta taková krásná bříza vojicovská nám přeroste v podstatě už v normální břízu bylo korou, ale to neznamená, že další, další rok e, se nemůže e, ty znaky zase objevit. Takže e, e, poznámka vegetativní nožení, to znamená nějaké in vitro kultury, případně roubování velice problematické. Tak ještě něco k té, k té lokalitě v posledních minutách. Takže to je ta, ta lokalita výskytu té volině, byla vyhlášena jako přírodní památkou už v 80. letech. Jedná se teda o dvě části. Uvnitř Uvnitř té památky je zhruba 25 jedinců, a, ale větší část těch jedinců je mimo tu přírodní památku na různých remíscích okrajích vesa a podobně. Jedná se většinou o starší stromy s minimální obnovou ve špatném stavu. <coughs> Obnova je, je samozřejmě potlačovaná travním drnem a e, pokud něco náhodou vyroste, tak i zvěří. Tak, abyste si dělali obrázek vlastně o výskytu. Takže tady je ta jedna část té přírodní památky, tady je druhá část a pak spoustu e, dalších jedinců mimo, mimo vlastně tu památku Původem celého katastru té osady Volině. Našli jsme i jednoho triploida, což, je, což bylo taková zvláštní keřovitá bříza na první pohled viditelná, takže jsme ji analyzovali, byl to, bylo to, triploid, což je kříženec, teda pravděpodobně píři, e, nějaké pířité břízy a nějaké bylokoré bohužel už pravděpodobně neexistuje, byl odstraněn při usekávání vegetace pod elektrickým vedením. No a nějaký návrh opatření v té volini, takže uvolnění od okolních dřevin, protože břízy jsou světlomené dřeviny, takže ten zarůstají lesem. Může se jednat o nějaké přípravu půdy, aby bylo možnost vyklíčení semen. Samozřejmě pak je otázka škod nebo ochrany proti zvěři. A ochrana i no před lesnickými zásahy, protože lesníci často nejenom, nejenom takovéto křivé břízy, ale všechny břízy odstraní v rámci nějakých probírek. Takže je žádoucí teda nějak informovat zejší vesnickou veřejnost, aby místní revírníky, aby brali ohled na, na, tyto, na tyto potenciálně zajímavé Třízi. Takže ještě pár obrázků. Tady uprostřed vidíte jeden krásný strom, <kým> vidíte tu hojnou plodnost, no, to se to moc není vidět, ale dejme tomu. Takže morfologické odlíšení nějaké, nějaké zásadní je, je problematické. <kým> I když ty znaky se vyskytují, prostě jsou, jsou celkem jako pozorovatelné, ale, ale nějaká, nějaké determinování těch znaků je problematické. Genetické analýzy neprokázaly žádný rozdíl od betula pendula. Takže se nejedná pravděpodobně o samostatný druh, ale nejspíše o nějakou varietu nebo nějaký jiný nižší taxonomickou jednotku. Tak, poděkování patří spolupracovníkům Tačeru, a vám za pozornost, spolu s obrázkem ne, nej, nejlepší, nej, nejkrásnější břízí, která už bohužel padla za oběť sněhovému polomu, takže už je to, jedná se o historický obrázek. Tak děkuji za pozornost. Děkujeme. A e, děkujeme za, za krásný odpočinkový pohled do Korun Stromu. Určitě krásné naladění na víkend. A máme tady i otázky, dokonce tři, takže e, vás ještě požádám, abyste zůstal. Začnu teda tou, kterou vidím. A proč jste se zaměřili zrovna na tento druh břízy, málo probádaný druh nebo jiný důvod? Tak, jestli si vzpomínám, tak to bylo v podstatě náhodou, protože jsme v rámci studia břízy karpatské, což je zase naopak taková. E, Taky možná varieta, nebo možná ještě poddruh ve květině, že zůstal jako poddruh v řízi pířité. Takže jsme se zaměřovali nejenom na jizerské hory, krkonoše, jeseníky, ale i na krušné hory při tomto výzkumu. A samozřejmě jsme na mapě narazili na, na tuto lokalitu u, u Volině, takže nám to nedalo. A naštívili jsme lokalitu. a Takže to byla spíš taková náhoda, že že v rámci výzkumu jsme jeli kolem. A, stav, <laughs> donosu, a to to do nosu, jak bychom řekli. A do nosu, ano, jako v té pohádce. A e, slovo davo slovo e, napsali jsme projekt a následoval další mnoholetý výzkum. Už víme víc o životě Břízy Ojcovské. <laughs> Druhá otázka. Vyžaduje tento taxon specifickou ochranu a management stanovišť k zachování výskytu? Takže to už jsem zmínil v tom samotném závěru, takže určitě nějaký management potřeba by asi byl. Spíš bych to viděl na edukaci veřejnosti, jak té vesnické, tak třeba zemědělské veřejnosti, protože ten výskyt je spíš na nějakých těch mezích kolem nebo okrajích vesních porostů, kde může být teda často v terčem nějakého vyřezávání za, na, za účelem za dřeva a podobně spolu s břízami, které se tam vyskytují, takže spíš taková nějaká edukace. No a samozřejmě takový ten management praktický v té přírodní památce, tak to by, znamenalo jak jsem říkal, narušování toho travního drnu za účelem teda přirozené obnovy, vyklíčení jedinc, semenáčku nebo, nebo semen. A my teda v rámci toho projektu teďka během podzimu, snad, snad teda zima nebude rychlejší, tak budeme realizovat drobnou výsadbu těch semenných jedinců a jedinců vzniklých z vegetativního množení právě na té volině. Děkuji. A poslední otázka. Odkud se dovolení tento druh dostal? Vyskytoval se dříve hojněji a došlo k jeho vymizení, nebo jak to bylo? Tak tuto otázku jsme si samozřejmě kladli od samého začátku. Kdybychom odpověď znali, tak bychom ji samozřejmě uvedli. Těžko říct. Je to, je to opravdu těžko říct. Zase jedná o nějakou, nějaký relikt původně větší populace nebo nějaký dálkový přenos osiva nebo případně o vznik, nezávislý vznik na různých místech, jak v tom Polsku, tak u nás. Nedovedeme si tu otázku vysvětlit nebo, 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 tento, tuto problematiku. Je taky možný nějaký antropogenní přenos takže samozřejmě tato ta oblast, teda po roce 1945 byla vysídlená, takže se naprosto ztratila nějaká historická kontinuita eh, z hlediska nějakých záznamů eh, vlastně o v té krajině a o, o životě lidí, takže je dost možný, že, že, tam třeba nějaký výzkumník nebo nějaký třeba řídící, řídící školy eh, eh, Místní, že jej tam někde, někde do, dovezl, vysadil, ale to je samozřejmě řečena spekulace, spíš tak pro odlehčení. Tak děkujeme moc. To byl Martin Baláš z České zemědělské univerzity. A já teda, jestli někdo bude potřebovat více informací o bříze ojcovské, má k vám směřovat. A rozdáváte i semenáčky? Semenáčky bohužel nerozdáváme, máme jich velice velice málo. Pokud by někdo měl naprosto eminentní zájem, tak pár kousků tam v těch výstavek, ještě ještě máme, ale, ale, jsou to opravdu jednotliví jedinci. E, několik jedinců teda si předáme do Kostoveckého arboreta našeho fakultního a e, zbytek teda vysa, vysadíme na tu volině. Ale e, jak říkám, je klíč, e, osivo je klíčivé, takže e, až budete kolem volině, tak lze si e, do kapsy sebrat hrtičku osiva a, a vyset a e, Byť, byť to samozřejmě nějaké, pro nějaké takové použití domácích, není to, není to samozřejmě oficiálně.